zájem a na ty prázdniny jsme nic my neorganizovali. V českém školství platí zhruba už asi dva roky vyhláška, na základě které se cizincům poskytuje vzdělávání v českém jazyce. Tohle vzdělávání probíhá na takzvaných kmenových školách. V rámci toho prostě my doučujeme, toho projektu doučujeme děti postižené covidem a vůbec neúspěchem ve škole, i třeba z hlediska sociálních prvků. A možné je právě tam zařadit i cizince. Ten český jazyk má přednost před tím ostatním. Oni mají tu hodinu českého jazyka každý den. Máme rozdělený děti tedy prvního stupně, tedy mladší žáky, starší žáky, kteří se tam vystřídají po hodinách a potom se rozejdou do těch svých tříd, kde pokračují v normální výuce. Nejsou nikde ve třídě po dvou, jsou vždycky v každé té třídě samostatně, aby se co nejrychleji vlastně připravili na ten český jazyk. Od 1. února jsme ještě získali možnost zase z jiného projektu peníze na takzvanou ukrajinskou asistentku pedagoga, která těm dětem pomáhá jak při té výuce českého jazyka, tak potom těm nejproblematičtějším dětem pomáhá v těch vlastních třídách. Je to 20 dětí, ale je to strašně individuální. Je to taky závislé na tom, odkud ty děti přichází. Jestli přichází přímo z těch míst toho konfliktu, kde skutečně zažili nějaké bombardování, tam je úplně jiný třeba přístup než těch dětí, které sem přichází například z úpatí Karpat, z té západní Ukrajiny, kde v podstatě k žádným konfliktům nebo válečným událostem nedošlo.